Tohle video bude mega haul. Ano, já si myslím, že to fakt bude mega haul, protože jsem si koupila 8 přízí a pak ještě nějaký věci. Vím, že vlastně si má vybírat příze podle toho, co chcete háčkovat z té příze, ale já jsem prostě řekla, hele, udělám nějaký prostě náhodný výběr, protože u mě to bývá tak, že prostě si koupím zelenou přízi, řeknu u háčku kaktus, nakonec to u háčku dinosaura. Takže, no, jsem udělala nějaký random výběr, který se mi fakt jako líbí a jdeme se na to vrhnout. Jako první bych se asi vrhla na ty, které jsem vůbec nečekala, že vlastně koupím, protože neháčku z moc tenkých. Je to vlastně tahle ta Dolls Baby žinilka a je tenká a mám ji na makronku. To vím, že chci z toho háčkovat makronku, protože jinak nevím, co bych z toho teda dělala. Lidi, prosím, nehejtěte mě, vím, že... Kurně, tady neskáče baterka. Vím, že to tady má nějaká youtuberka, ale vím, že spoustu lidí háčkuje makronky a lidi si taky můžou jako někdy hledat vlastní inspiraci. Když tak tu youtuberku můžu označit, asi ji označím. Jo, ona to má fakt jako dobrý, já tu holčinu taky sleduju a je fakt skvělá, takže pochvala. No a tu mám ve fialové barvě a ještě v modré, protože já jsem se fakt nedokázala rozhodnout, která by byla na makronku lepší, jo. A taky jsem si tu makronku taky řekla, že jsou nějak obzvláštní, protože mám jako něco v plánu, ale zatím to nechci říkat. Takže která je fakt lepší, protože jsem se nemohla rozhodnout, tak jsem je vzala prostě obě, jo. Tíhle mimínka. Další bych vzala tady tuhle. Je to Alize Veluto. Je to normální jakože žinilka, akorát taková trošku tlustější, než prostě normálně jsou. Ani nevím, že Alize má jako normální žinilkový příze. Vím, že má pufy, ale vážně nevím, že má žinilky. Takže další. Pak tady mám Pupiarn Velvet, jo, nevím, jak se to čte. Je to taková fakt jakože buď šedá nebo modrá, fakt nevím. Je to taková šedomodrá, hodně vyblevlá, což takyhle barvy se mi líbí, takže jsem prostě vzala. A taky, jak jinak než žinilka. Další, tady mám betinku, fialovou, prostě obyčejnou betinku a ta se mi zdá, že je stejně tlustá jako ta Alize. Jo, a mně se teď jako fakt líbí. Jako všechny se mi jako líbí, takže jediná. Pak tady mám zase další Pupiarn Velvetku, to je normálně klasicky žlutá, jo, taková prostě žlutá, nevím, proč jsem brala žlutou, prostě se mi líbila. Prostě jsem tam viděla přesně šups. Pak tady mám takový dvě trošku zvláštní, začala bych víc takovou obyčejnější. To je vlastně Himalaya Dolphin Star, třpitivá. Jo, netřpití se tolik jako ta třpitivá betinka, to musím přiznat, ale je fakt jako taky pěkná. A vím, že to z toho ještě stejně opadá, takže... No, a... Himalaya normálně nekupuju, spíš betinku nebo ty papiárnky, takže... Fakt nehejtěte mě za to výslovnost plus. Poslední tady mám, což se mi mega jako líbila, už jsem měla takovou fialovou a háčkovala jsem z toho meduzu, kdo se díval, tak ví. Je to Himalayan Dolphin Tweed a je to žlutá barva. Líbí se mi právě na tom, jak jsou tady ty tmavý prostě vzory. A to mě stála teda 90. Ty to ani nevím. Ta Himalaya mě stála 89. Ta betinka stála 79. Alize tuším, že stála, 69. Pak normálně tady 89, ta popěrnka a taky 79. A tady tyhle ty dvě malinký, jedna mě stála tuším, teď cca asi kolem 50 korun, možná 60, no.
někde vám to sem prostě hodně, kolik to stálo. Teď se jdeme vrhnout na další věci, což jsou vlastně očička. Nakoupila jsem si prostě tunu očiček, protože očiček přece není nikdy dost, že jo. Fakt je jich teda hodně. A taky jsem tady někdy rozdělala. No, každopádně. Koupila jsem si 3 páry celkem třpitivých. Jedny tady tyhle ty stříbrný. Pak tady tyhle ty zelený. A nakonec tady tyhle ty modrý. A pak jsem si koupila tady tyhle ty, to jsou 12 mm modrý. Protože jsem tam nebyly ve 14, takže 12. To je červený, ty jsou 14 mm a žlutý. Já jsem chtěla hrozně ty 14 mm jakože modrý, ale prostě neměl. Pak černý, to jsou nevím kolikátky, a pak jsem si koupila lepící. Spousta lidí prostě řekne, jakože to tam nebude držet a takhle. Ale to jsou taky ty lepící, jak se to nalepíte sami, jo, prostě. Takže lepící, že prostě třeba tavku nebo tak. A to jsou teda všechny očička. No, to jsou všechny, ale ty lepící, těch jsem si koupila dohromady 8, takže 4 pár.